Tak hodnotil, myslím si, že zkušený ústvo, když vede kolik, před koncem, kolik to bylo, 15-20 před koncem 1-0, tak nemůže ten zápas prohrát, takže bohužel. No i když se ten zápas, no takhle přečeno, ten zápas byl vyrovnaný od začátku utkání, vlastně Brno tady bylo aktivní a prostě byl ten fotbal nahoru dolů, my jsme měli jednu výhodu, že jsme střelili první branku, ale pak jako kdyby jsme se toho lekli, defenzivě bohužel. Jsme udělali dvě fatální chyby, řekl bych ta první úplně katastrofální, kdy hážeme auta, dostaneme z toho gol. No a pak přišel ten závěr takový, jak přišel, takže my se toho samozřejmě ani hodnotit moc. Já nechci přiznat se po zápase, protože je to pro mě dost nepříjemná situace. Prostě je to tak. My jsme v té mezihře nebyli tak kvalitní jako soupeř. Bohužel jsme neuhráli míče, který tam podle mého názoru byly i jednodušší, který jsme mohli prostě zvládnout a někdy ten zápas trošku sklidnit. Bohužel těch ztrát v dnešním zápase byla spousta a soupeř využíval vlastně těch situací, kdy získával míče a šel do breakových situací a do situací, které pro nás potom byly hodně složité, ale vycházelo to z toho, že jsme byli nepřesní a tu kvalitu v té útočné fázi jsme neměli takovou, jakou bychom asi chtěli mít. Tak byly tam asi dvě akce, jednou tam proletělo na malý vápně, kdy jsme bohužel to nedorazili, to bylo, že zastavu 0-0. Pak tam byla jedna střela ze střední vzdálenosti, ale máte pravdu, že těch akcí na to, že jsme hráli doma, nebylo hodně a asi bychom měli být mnohem aktivnější a prosazovat se víc. Bohužel v té útočné fázi jsme nebyli dostatečně kvalitní a nevytvořili jsme si tolik situací, jako bychom chtěli. Uvidíme, jestli někdo přijde, takže to si myslím, že je hodně závislé na tom, jestli jsme schopni ještě nějaký hráče získat. Nějaké možnosti se nabízejí, ale to je spíš zase debata s vedením klubu a rozhodnout se, jestli se ten kádr nějakým způsobem změní. Nevím, kolik je možností, já zase nechci spekulovat, já si myslím, že to není týka půl hodiny po zápase úplně optimální. Tak Liška teďka trénuje, tuším, možná 10 dní nebo týden s námi, protože předtím měl natažený zadní stehenní sval, takže to jsme prostě i na základě toho zápasu s Jabloncem, tak jsme ani do toho moc zasáhlo nechtěli, protože Jablonci jsme odhráli podle mého názoru slušné utkání, tak nebyl důvod, abychom něco měnili, vyměnili jsme dva vlastně posty a nebyl důvod do toho zase tak moc zasáhlo, abychom to překopali. Nebyl důvod po zápasu v Jablonci, ale samozřejmě teď je otázka, co bude další zápas, protože asi teď ten důvod už nějaký nastane. My jsme nepodlehli tlaku. Když se podíváte na tu situaci, z které jsme dostali první gól, tak to je prostě obrovská chyba. Myslím si, že tak zkušený ligový mužstvo by to nemělo ani dopustit. Jestliže máte aut na polovině hřiště a vy z toho dostanete gól, kdy naši někteří hráči jsou v postavení, které vůbec nemají být a jsou pomalu už v útočném postavení místo, aby prostě po autu čekali, jak to dopadne, tak najednou prostě soupeř získá balón a poté stál nás za to naše špatné postavení, za ten náš nedůraz před pokutovým územím a to byla obrovská chyba a možná je to na další diskuzi a na rozebírání toho, kde bych měl někteří hráči být, proč tam nebyli, to už je asi můj problém, protože bych asi měl každému dopodrobna vysvětlovat, kde má být při autu v určitých prostorech. No, takže to je spíš asi na debatu mezi mnou a hráči. Tak určitě to mělo vliv na ten závěr toho zápasu, ten gol, který, protože vyberete, na několikáté to bylo ten první gol, 83. minutě nebo do 82. minuty berete 1-0 a najednou přijdete o ten výsledek, který potřebujete uhrát, tak samozřejmě je to asi nepříjemný a potom prostě soupeř byl na koni a my jsme byli na pohled ve velkém útlumu, takže ten zápas potom se dohrával tak, že my jsme už tam byli jenom víceméně rozvázení a nedisciplinovaní a soupeř to využil i při té druhé brance, takže samozřejmě je to špatně a já tvrdím, že ten zápas vlastně ovlivnil ten vyrovnávací gol, který jsme prostě neměli dostat.